Olomoučtí zastupitelé schválili koupi části budovy na Mirově, které dnes magistrát sídlí v nájmu. Kompletně v podstatě v té budově je tuším 16 spoluvlastníků, takže samozřejmě kupujeme si ty podíly, které jsou volně k dispozici, včetně těch volných parkovacích míst, které jsou v podzemí, a stáváme se tím samozřejmě členem toho sdružení spoluvlastníků. My budovu kupujeme na základě znaleckého posudku, který vyšel zhruba na 420 milionů. Dohoda s prodávajícím je, že cena bude necelých 400 milionů korun. Kupní cenu město uhradí částečně ze svého a částečně pomocí úvěru. Jeho čerpání taktéž schválili zastupitelé. Ekonomika nám ukázala, že lepší než 10 let platit nájem, který už se dnes blíží téměř 30 milionům ročně, tak je vlastně lepší za ty peníze si tu budovu přímo koupit. Za 10 let tedy budeme mít za zhruba stejné peníze alespoň budovu, tak to bychom dál platili soukromé společnosti pouze nájemné. Já jsem si včera dal do tabulky tu výchozí hodnotu, což je 26,6 milionů, což je aktuální hodnota toho nájmu od 1.1.2024. Kdybych si tam dal jenom 2% inflaci každý rok, tak za 10 let jsme na 324 milionech. To je za prostory, které dnes užíváme. Zhruba ty parkovací prostory, které si kupujeme navíc, jsou, dejme tomu, za 90 milionů. Jak jsme řekli, kupní cena budovy 398, takže když to odpočítám těch 90, tak za těch 10 let jsme na těch 300 milionech, které bychom za 10 let minimálně zaplatili za ten nájem. Oficiálně do svého vlastnictví by město mělo budovu na adrese Palackého 14 nabít do zhruba 5 až 6 týdnů. Z těch analýz, které jsme si zpracovali, jednoznačně vyplynulo, že v této chvíli není na realitním trhu v Olomouci žádná ekonomicky srovnatelná nabídka. Zároveň nám pořízením této budovy odpadá celý proces stěhování nejenom úředníků, ale také informačních systémů a technologií, které jsou dnes bezprostředně s výkonem té veřejné funkce spjaty. V budově na Miro momentálně sídlí zhruba 200 úředníků. My bychom rádi po dílčích přestavbách tu kapacitu navýšili o několik desítek, možná až 50 úředníků. I z toho titulu, že kupujeme ty zbývající neobsazené administrativní nebo volné prostory, které jsou zejména v přízemí budovy, kde bychom přesunuli některé agendy související se službami pro veřejnost, ty takzvané přepážkové pracoviště zejména. Olomoucká radnice v uplynulých dnech zároveň jednala i o možném odkupu budov České pošty ve městě. O historickou budovu na Horním náměstí město zájem nemá. O nákupu ale uvažuje v případě areálu v Ladově ulici. Ta pošta na Ladové ulici, která má zároveň poměrně rozsáhlé parkovací místa, zázemí, technické budovy a podobně, které město může využít pro své další provozy, se ukázala jako výhodnější a rádi bychom podle harmonogramu, který už nám pošta předložila zhruba do června, udělali to finální rozhodnutí, zda tuto poštu budeme pořizovat. Pošta nám včera doručila dopis, ve kterém sdělila, že tedy akceptuje toto naše rozhodnutí a že připravuje ten prodej obou těch budov s tím, že nás vyzve k těm úkonům, které je potřeba, abychom učinili, abychom měli tu možnost případného nákupu pošty Ladova za cenu, kterou v případné aukci nabídne nejlepší nabídka. Areál o ploše 13 000 metrů čtverečních pošta plánuje prodat v elektronické aukci. Vyvolávací cena je 119 milionů korun. Jako veřejná instituce nebo respektive samospráva máme možnost požádat je, aby soutěž byla vypsána tak, že v jejich podmínkách bude uvedeno, že nejvyšší po skončení aukce bude této municipalitě nabídnuta možnost koupit si za tu konečnou cenu, která vznikla tou elektronickou aukcí. Na koupi a rekonstrukci by přitom město mohlo použít část peněz z úvěru 400 milionů korun, který si bere na nákup na Mira.